Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 20. března 2023 a já vás vítám u zpráv. A jdeme na to. Nejvyšší představitel Číny Xi Jinping dnes přiletěl do Moskvy. V Moskvě proběhlo setkání Vladimíra Putina se Xi Jinpingem, to nejdůležitější z jejich rozhovoru. Čína udělala v posledních letech ve svém rozvoji obrovský skok kupředu. Na celém světě to vyvolává opravdový zájem a my vám tak trochu i závidíme, řekl Vladimír Putin a pokračoval. V Číně je vytvořen velmi účinný systém rozvoje ekonomiky a posílení státu. Je mnohem efektivnější než v mnoha jiných zemích. Rusko a Čína mají mnoho společných úkolů a cílů. Naši čínští přátelé věnují rozvoji rusko-čínských vztahů velkou pozornost. Rusko je vždy otevřené procesu vyjednávání a respektuje čínský plán na řešení situace na Ukrajině. Projednáme tuto otázku, řekl Vladimír Putin. A co zajímavého řekl Xi Jinping? Vážený pane prezidente Putine, vždy vás nazývám svým drahým přítelem. Ve vývoji rusko-čínských vztahů existuje historická logika. Jsme největší sousední země. Mezi našimi zeměmi by měly být úzké vztahy. V příštím roce se ve vaší zemi budou konat prezidentské volby. Díky vašemu silnému vedení dosáhlo Rusko v posledních letech významného pokroku v prosperitě země. Jsem si jistý, že vás lidé podpoří ve vašem dobrém konání. Musíme dosáhnout spravedlnosti a rovnosti ve světě a také prosperity našich zemí. Návštěvu Xi Jinpinga a Vladimíra Putina sleduje pozorně celý svět, zejména Kyjev a jeho západní spojenci. Americké a evropské média vysílají naživo a píší o nové éře v politice. Co píše The New York Times? Návštěva zvýrazní úzké vazby mezi zeměmi a bude jí pozorně sledovat Kyjev a jeho západní spojenci. The Guardian říká, Xi Jinping kráčí na ostří nože, podporuje svého nejlepšího přítele Vladimíra Putina a chrání národní zájmy Číny. The Washington Post říká, návštěva vytváří podmínky pro globální konfrontaci a Peking je připravený využít svoje partnerství s Moskvou na boj proti USA. The Wall Street Journal zde píší, západní představitelé a bezpečnostní analytici budou velmi dobře sledovat jazyk, jaký Xi Jinping v Moskvě používá. A přesuneme se do Spojených států amerických. Bývalý americký poradce pro národní bezpečnost John Bolton řekl, že Mezinárodní trestní soud je v podstatě nezákonný. Tím je myšleno Mezinárodní soud v Hagu. A máme tady další připomínku. Domnívám se, že soud se dostal pod tlak ze strany USA a mnohých dalších zemí Evropské unie. To jen ukazuje, jaký ICC je spolitizovaný. A toto řekla Karin Kneissl. V další zprávě se podíváme do Velké Británie. Velká Británie požadovala od afgánských uprchlíků dokumenty v angličtině a ověřené Talibánem. Ministerstvo obrany Britského království takovou praxi nejprve popíralo, poté se ale za chybu omluvilo a začalo věc prověřovat, píše The Independent. Podle novin britští představitelé zaslali nesprávné instrukce 37 účastníkům přesídlovacího programu
s názvem Arab, určeného pro lidi, kteří během války spolupracovali s britskými silami. Například afgánský tlumočník pro vstup do Spojeného království byl nucen potvrdit dokumenty dětí a oddací list. Říká, podal jsem žádost na ministerstvo spravedlnosti Talibánu a od té doby jsem na útěku a nemohu pracovat. Britské ministerstvo obrany oznámilo, že žadatelům o přesídlení zaslalo nové pokyny. Talibán je organizace pod sankcemi OSN za teroristické aktivity. Spojené státy americké nadále využívají islamistické skupiny pod svou kontrolou v Sýrii, podkopání pozice legitimní vlády. Spojené státy plánují islamistům v Sýrii převést desítky pick-upů s těžkými kulomety a také systémy IGLA, TOW a ENLAV. Předseda vlády Saska věří, že spuštění plynovodu Nord Stream by mohlo obnovit hospodářské vztahy mezi Německem a Ruskem. Pro mě je důležité, abych si mohl vybrat zdroje energie, řekl Michal Krečmer v rozhovoru pro Focus. Podle něj je dnes plynovod Nord Stream potřeba opravit, aby mohl být používán za 5 let. Energetická politika je ponechat možnosti otevřené. Tato infrastruktura stála asi 8 miliard eur. Krečmer také německým úřadům vyčítal, že zatáhli zemi do konfliktu na Ukrajině a dodali zbraně na Ukrajinu. Soud v Rusku zmrazil veškerá aktiva Volkswagenu. Ruský soud zmrazil všechna aktiva automobilky Volkswagen v Rusku. Vyplývá to ze soudních dokumentů, do kterých nahlédla agentura Reuters. Volkswagen je jednou z řady zahraničních automobilek, které pozastavily výrobu v Rusku poté, co západní země uvalily na Moskvu rozsáhlé sankce kvůli konfliktu na Ukrajině. V srpnu podnik vypověděl smlouvu s ruským výrobcem automobilů GAZ na výrobu Volkswagen v továrně v Nižním Novgorodu. GAZ pak Volkswagen zažaloval. Ruská společnost odhadla své ztráty z ukončené smlouvy na téměř 16 miliard rublů. Volkswagen se také pokouší prodat svůj montážní závod v Kaluze, jižně od Moskvy. Závod, který má kapacitu 225 tisíc vozidel ročně. V březnu 2022 přerušil provoz. Montovaly se zde mimo jiné i vozy Škoda Octavia a Škoda Rapid. Předloni bylo Rusko pro Škodu Auto druhým největším trhem. A teď do našeho českého rybníčku. Další české pochybení. Peníze určené na snížení rozdílu mezi ženami a muži na trhu práce moc neposloužily účelu. Dotace ze státního rozpočtu a Evropské unie, které v letech 2014 až 2021 směřovaly na snížení rozdílu mezi ženami a muži na trhu práce, svému účelu příliš neposloužily. Oznámil to nejvyšší kontrolní úřad NKÚ, který prověřoval peníze vynaložené na takzvané genderové audity. Ministerstvo práce a sociálních věcí podle něj nesledovalo skutečný přínos dotací. Podmínky nastavilo tak, že příjemci mohli peníze čerpat, aniž bylo zřejmé, jakých cílů chtějí dosáhnout, uvedli kontroloři. Rusko a země Afriky, Asie a Latinské Ameriky se staví proti neokoloniální ideologii a společně tvoří světovou většinu, řekl Putin na rusko-africké konferenci v Moskvě. Afrika se stane jedním z vůdců multipolárního světového řádu, prohlásil prezident Ruské federace. Rusko dodá všechno obilí do Afriky zdarma, pokud se rozhodne neobnovit dohodu o obilí, uvedl také Putin. Počet obětí zemětřesení v Turecku přesáhl 50 tisíc, zraněno bylo více než 107 tisíc lidí, uvedl vedoucí oddělení pro likvidaci katastrof. Evropská komise poskytne Turecku 1 miliardu eur na obnovu po ničivém zemětřesení z minulého měsíce, uvedla von der Leyenová na dárcovské konferenci.
USA oznámily další balíček vojenské pomoci Ukrajině v hodnotě 350 milionů dolarů. Poslední zprávě se podíváme do Francie. Protesty ve Francii způsobily kolaps v zásobování pohonnými hmotami. Francouzi stojí hodiny v řadě na benzín. Kvůli blokování infrastruktury ze strany demonstrantů bylo jenom v oblasti Marseille zavřených více jak 25% čerpacích stanic a palivo došlo. Vážení milí posluchači, ze studia Kladno je to dneska všechno. Loučíme se s vámi, mějte se moc fajn a těšíme se zase příště.